No! Jak to? Jak to? Jak to, že jedete tak brzy? Proč jedete na čas? Václave! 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 Jak se máme? Přednosto! Pořád stejně! Pořád stejně! Václave! Přeješ si, Apolenko? Řekl Špakrčkovi, aby zastavil u doktora. Je první středa v měsíci, pan doktor jede za sestrou do Louček. Pro Krista pána! Ta furie ještě neumřela. Já na to dočista zapomněl. Ale uzel jsem si udělal. Tomáši! Tomáši! Anatetičko! Není přesně známo, kde všude Mark Twain byl, kam až ujel před berními výběrčími, milými přáteli a ještě dražšími příbuznými. Ale kamkoliv přišel, všude mu vyprávěli příběhy. Jenom tak si lze vysvětlit, že se v jeho notesu octla i tato historka, která se ve skutečnosti udála v našem dětství a v našem městečku. Pojďte dál. A nezapomeňte, hlavně všechno pěkně pořádně pozabíkejte a nikomu neotvírejte. Spolehněte se, pane doktore, všechno bude v nejlepším pořádku. Deštníček, pane doktore. Děkuji. Dobrý den. Jedeme. Dneska jsem ti přinesla, hádej co, cukrkan. Děkuju. Nestůj a pojď, my jsme ti tři jak se patří, nápadů studánka. Nestůj a pojď, čeká nás štěstí a sláva, tak jako v čítankách. Ať naše vlajka vlaje dál, všem holkám zprávu dá, že vyplujem dál a poplujem dál. On, ty a já, nestůj a pojď, za všemi poklady světa, které nás čekají. Kam se ten kluk mohl zase ztratit? Štěpáne, nevíš, kde je Tomáš? Nevím, mami. Mami. Je ve špajzu. Kde ti tam zavařeno? A. Tady jsi. Ne, já tady tetičko nejsem. Já tady otvírám okno, aby tady bylo vzduchu. Potraviny mají být uchovávány
Já ti dám uchovávány, já ti dám ucho. Letíme, víš? Pátale! Musí se vrátit, mami. Pan učitel kontroluje, kdo má všechny věci a kdo nemá. Jo. Aha. Tak jdi. Shledanou, no, mami. Papa, máš svačinu? Jo, mám. No. Václave, pojď už. Už toho dám nechej a pojď. Na věstí dej na stůj a až přijde půl osmička, tak nezapomeň vzít panu řidicímu v poštovním vagonu noviny. Jistě. Vemu si perelínu. Perelinu? Co? Na co? Bude pršet. No, z čeho by prosím tě pršelo? Teď tam není ani mráček. Mrak tady může být, na to tata. Stůj! Jdi. Já jdu. Svačinu máš? Mám. Naschledanou a polenko. No, tak jdi. Pa. Nešlo to. Strejdo. O ničem nevím. Jsi hodnej, děkuju, ahoj. Ahoj. Jdeme do školičky. A nešel by si se, hele, radši koupat? Ne. Jenom kvůli tomu, že musíš jít do školy? No, ano. A nejdeš do školy náhodou jenom kvůli jedný holce? Hele, starej se sám o sebe, jo? Starám se já o tebe. A nemenuje se ta buchta náhodou Blanka? Jestli ještě jednou řekneš buchta! Buchta. Jestli ještě jednou řekneš tak... Tak co? Mohl bych si jednu ruku vázat za záda a druhou tě zmydlit. Pff, tak to zkus! Nezahráj si, nebo to udělám! Poseroutko! Co jste řek? Poseroutko! Co jste řek?
osrovek a uhlená četnice. Osrovek a podrenka odvolená. Odvolávám. Na hlas. Odvolávám. Bohta. Uvolená kudrlinka. Křapko, všechno vidím, i když tady nejsem. Běž se postavit na hanbu. Pan Tomáš, už jsme se ráčili vyspinkat. Kde pak jste se nám, milost pane, toulal tak dlouho, co? Tetičce se zase zastavil budík? A nebo jste musel čekat, až přinese od pekaře housky? Ne, musel jsem si nejdřív něco vyřídit s Hubertem. Cože? Co jsi dělal? Vyřizoval jsem si něco s Hubertem. A mohl bys nám prozradit, co? Hubert někoho urazil. Podívejme se. Pan Hubert někoho urazí a pan Tomáš se s ním musí prát. Nejenom, že se stýkáš s největším darebákem ve městě. A nejenom, že kvůli tomu šibeničníkovi chodíš pozdě do školy. Ale ty máš ještě tu drzost, že se ani neobtěžuješ vymyslet si nějakou lež. Co bys řekl, že asi teď udělám? Nařežete mě. A uvažuješ bystře. A víš, proč to udělám? Protože jste větší. A navíc se ještě posadíš do divčího oddělení. Holkám si máš sednout. Ke mně, Tomáši, ke mně. To bolí, Tomáši. Ne, ale když sedím, nevidím přes Vojtovu na ten početní příklad. No, tata je skutečně vzorný sešit. Za takový sešit si zasloužíš modrý lístek. A kdo bude mít nejvíc takových pochvalných lístků, ten dostane co? No? Dostane knihu. Správně, knihu. Od pana inspektora. A to už příští týden. Jsem sám zvědav, kdo to bude. Ty, kteří to nebudou, ty bych mohl jmenovat už dnes. Aspoň jednoho bych mohl jmenovat určitě. Ukaž, co jsi to napsal. Nic. Ne, jistě je to něco. Ne, to tě nemůže zajímat. Zajímá mě to, opravdu. Ukaž to. Lžeš? Lžu. Chceš, abych ti přísahal? Až ji dostanu, tak ti dám. A tak ty si nedáš pokoj. Ty budeš ke všemu ještě vyrušovat. Co? Neboru! Ne. Jeden tělesný trest stačí. Teď si vymyslíme něco zajímavějšího. Až se všichni ostatní půjdou po vyučování koupat, tak ty tady hezky zůstaneš a budeš si počítat
svoje oblíbené příklady. Nemohl bych, prosím, dostat raději ten druhý tělesný trest? Tak co? Už to máš vypočítané? Prosím, ne. Já si prosím myslím, že to nejde, že? Ale jde, jde. Jen to pořádně zkus. Já mám čas. Můžeme tady spolu být až do večera. Je tam ještě jeden, navazovaný. Tak pofrem, když se lopata probudí. Pane řídící, prosím, pan řídící mě nejspíš zamknul uličník. Ten uličník mě nejspíš zamknul. Pane řídící, já jsem tady opravoval sešity a... Pane kolego. Ano, prosím, klid. Tomáš, že jo? No jo, to jsou jeho fígle. Ale klíč v zamku nebyl, teda jako myslím z druhé strany. Odemkl jsem vlastním klíčem. No jo, že jo. Jo. Ale já přísahám, pane řidici, přísahám, že ten mizera tady byl, tady seděl. Tady!
Pane kolego, necítíte se v poslední době poněkud unaven nebo přepracovaný? Pane řidíci, až já toho darebáka dostanu, já ho s ním promluvím. Já vím, uklidněte se. Hlavně šetřete své zdraví. Zdraví mám jenom jedno. Já ho přerazím. No já ho roztrhnu. Nůžky! Nože! Prosím! Nůžky! Nože! Prosím! Kohlákař! Vík tady nikdo nevidí! Nožky! Nožky! To chceš utrákem? Ty chceš utrákem a upaluj! Nožky! Nože! Prosím! Nůžky! Prosím! Kdo to tady teďka hvízdal? Nehvízdali tady zase ty dva sičáci? Já si hvízdám. Nemůžu si při práci ani hvízdat. A neběhej s tou konví tak rychle. Choď pomalu. Ať ty záhony, jak se patří, zaleješ. Mně se zdá, že tu zeleninu jen tak šolícháš. Nerozuměl jsi. Věřil by, že takhle může zacházet s dítětem vlastní máma? Já jsem rád, že se mnou tak raději zachází vlastní teta. Hele, kde jsem štrudl? Štrudlíčku! Vidíš tamhle tu pumpu? Jo. Půjdeš do zahrady a budeš chvilku pumpovat místo Jošky, jo? Až to si. Tak dělej, láduj se. Hele, ale musíš pumpovat tak dlouho, než napočítáš dosta. Dosta?
a bude pupovat. No jo, ale ty za to dostaneš kuličky. Koukej. Hele, jak tahle ta duhuje. No tak jo. Sedmdesát osm, sedmdesát devět, osmdesát jedna, osmdesát dva. Co pořád pro boha pumpuješ? 84. Co tady ty klasku děláš? Dobrý den, pumpuju vodu dosta. Už mám 86, 87. A kde je Joška? 80, Joško! 90. Ty uličníku jeden, uličnická, až já tě chytnu, ty budeš litovat. Počkej. Počkej, až já tě dostanu, ty syčáku jeden mrňavá. Ty si mě nežádej! Náš Joška je určitě zase někde s tím vaším zpřísahancem. To říkáte mně? Ano vám. Myslíte našeho Tomáše? Koho jinýho? Kdo je tady největší kvítko? Milá paní Wagnerová, připouštím, že Tomáš je poněkud živější chlapec, ale v tuhle chvíli je už docela určitě doma. No. Oba moji chlapci se chovají vždycky, jak se sluší a patří. A... Ne! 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 Ticho, ticho! Puste mě, Tomáši! Kluci, puste mě, podvaďte mě! Ticho tady bude! Ne! Ne! Ne, to pálí! Ne! Já už nikdy nebudu žalovat! Ne, ne! Až je pozdě, chápečku! Ale mě se chce na velkou! Mě se chce na velkou! Když už musíš umřít, tak se chovej důstojně! Ten balón, to děláte zítra. Jo, jo. Co je to tam? Co je to tam? Vy neřádi, vy si mě nepřejte. Ne. Já vás tady ještě jednou nachytám, tak vás linýruju, že vás doma nepozná vlastní máma. Krásný hračky. Moc krásný hračky. Prošťáci, mohli zapálit les. Který to byli? Byli to! Byl to! Tak co? Nevím, pane Nakuda. Který to byli? Nůžky! Nůžky, nože! Prosím! Nůžky, nože! Prosím! Nůžky! Prosím! V zahradě šmírovali nějaký kuci. Vyčmuchali jeden žebřík. Musel jsem ho znovu schovat. Sakru. Musíme s tím hejbnout. Má poklona? Večer v lomu. Jo, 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 jo. Řekni pajdákovi. Jo, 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 jo. Že se nikdy nezradíme. Vždycky zůstaneme při sobě. Na to přísaháme. Na to přísaháme. Na to přísaháme. Vypadá to. Zase na ty fakany. Měli bychom je rychle kš. Běž jim kapali pomoct. Nech to na mě. Kš.
Co to bylo? Nebude? Nebude ona už půlnoc? Pojďme radši. No tak, tak dělej. Pěkný dynamit. To je mazlavý mejdlo. Zajrajt! To by člověk neřekl, jak se to může za pár roku takhle rozmočit, co? Odložit. Zalezu do komory, tam mě nebude nikdo hledat. Do ránu mámo zase přijde. Ahoj. Ahoj. Ty darebáku, takhle se chodí. Jau, jau, takhle jau, se chodí. Uličníku jeden, uličníka. Proč nervy? Ty si myslíš, že budu kvůli tobě ponocovat? Tetička ještě svítí. Já do domu nepolezu. Natáhnu se v čekárně. Kde budeš spát ty? Já mám kde spát. Spávám u jednoho hrozně moc hodného sedláka. Pojď se mnou, nechceš? Tak jo, no. Ty uličníku, ty uličníku jen. Nezbyl, stůj, já tady na tebe čekám. Strachně bez tebe tady na tebe čekám. Stůj, Václave! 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 Jestli tentokrát Tomáš, příkladně nepotrestáš, tak bych si musela myslet, že se na tom chlapci dopouštíš vážné výchovné chyby. Tak tady máš řemen. A šup! A Polenko, já ho potrestám. No. Ty mazej spát. Ty mazej spát. A Polenko, já ho potrestám. Tak, pojď. Já to chci vidět. Kam jdete? Já ho potrestám. Já ho potrestám. Já! Jupi! Trošku ne! Když už něco dělám, Apolenko, tak to dělám pořádně. To seš ty! Co jsi to udělal, ten pelech? A co jste tady nevidím? Mazej! Ty trháne! A zkus to se sem vrátit, ty! Jen to zkus! Málo jsem tě vedla k práci. Ponechávala jsem ti soboty volné na hraní a ty jsi zneužíval mé dobré vůle k darebáctví. Ale to se ode dneška změní. Volno budeš dostávat jenom za odměnu. Až po vykonané práci. No míchej, míchej. Až ten plot natřeš, můžeš se jít koupat. Uvidíš, že tě práce nakonec začne bavit. Už to vidím. Říkal jsi něco? Ne, ne, nic. Tomáši, nepotřeboval jsi na něco můj žebřík? Stál u holubníku a je fuč. A naproti u Valentů si taky někdo vypučil žebřík. Prosím vás. Co pak by malý kluk unes velký žebřík? A co by s ním dělal, nevíte? Tak už se do toho pust. Teti, a nemohl bych udělat jen půlku? A druhou až příští sobotu? Ne, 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 to ne.
No, krutí blkot. A smlouvat se mnou už taky nebudeš. No, no, nic na mě už neusmlouváš. A můžu to všecko rovnou hodit znovu do necek. Kýš, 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 kýš. Ne. Hele, ty musíš natírat plot, že jo? Slyšíš, ty musíš makat, že jo? Ahoj, to seš ty. Jdu se koupat, nešel bys taky? Ale ty nesmíš, ty musíš pracovat. Cože? Čemu říkáš práce? No co pak, tohle není práce? Když naposled natíral plot? Já? Já jsem ještě nikdy nenatíral plot. Vůbec se nedivím. To by to ani svěřit nemohli. Václave! Ne, aby si se Tomášovi do té práce plet. Plot je jeho starost. Slyšel jsi? Ani jemu by to nesvěřila. Tomáši, nech mě to jednou zkusit. Teď se na plotu hrozně záleží. Tomáši. Jdi se koupat, proč se nejdeš koupat? Budu dávat hrozný pozor, nech mě to jednou zkusit. Tetička by se mohla podívat z okna. Nedívá se z okna. Když mě necháš aspoň chvilku trochu natírat, tak ti dám kousnout štrůdlu. Tak ti ho dám celý a ještě mrtvou krysu na provázku. Ani za živou. Leda, že bys mi dal pochválný lísteček, růžovej, co jsi dostal včera od lopaty. Jeden ti stejně na nic není. Za jeden knihu od inspektora nedostaneš. A nebo ne, nechoď pro něj. Za ten pitomý lísteček to nestojí. Hned ho přinesu, nevypotřebuj zatím všechnu barvu. To dokáže každej. A mávat štětkou to snad dokáže každej? Půjč mi to. Pomalu, pomalu. Půjčuju jedně za lopatový pochválný lístky. Ty máš se mi zdá dva, viď? Já mám náhodou tři. Modrý. A já mám taky tři. A dokonce jeden růžovej. Chceš ten růžovej? Až po mně. Já byl první. Tak kolik prken za tři modrý? Za tři modrý? Tři prkna. Tak, teď uvidíš. A za ten můj růžovej? Pět prken. Já mám taky růžovej. Tak to by taky pět prken. Prosím, prosím, pánové. Cože? Hrát? A kolik si toho už natřel? Všecko, tetičko. Já se jdu podívat. Tetičko! Kluci! Tomáši! Nelži! Víš, že nejmín ze všeho můžu vystát lhaní?
Vždyť já nelžu, tetičko. Natřel jsem ho hned dvakrát, aby to bylo, jak se patří. Vidíš? Když chceš, tak umíš pracovat. Jenomže tobě se chce málo kdy. Podívej se mu na ruce. Cože? Podívej se mu na ruce. Není vůbec od barvy. Natírali mu to kluci. A mami. Tomáši, pojď sem. No pojď. Ukáž ruce. Ty, že se nestydíš žalovat, až se vymýšlet. No, šikovnej Tomášku, běž si hrát. A ty, domů, domů. A za trest štupovat ponožky. Ne. Ne, ne, tak na hrách. Pojď se s máma. Na hrách. Apolenko, já nespím, ani nápad, kde pak spát? Já si přerovnávám, oběžníčky si přerovnávám. To jste vy. Zdalo se mi totiž, myslel jsem, že někdo tluče na dveře. Vy někam jedete? Jo, do újezda. Tímhle vlakem nikdo nikam nejezdí, ani nepřijíždí. Většinou tady ani nezastavuje. Tak co byste chtěl? Asi lístek, víte? Jo! Švihnu, podívej se na to. No, pojď sem, děvenko moje malá. No, tak, prosím tě. Nikam.
Potřeboval bych ještě 4 modrý a několik růžových kartiček, abych měl víc, než má máca. Oni ještě pořád rozdávají ty pitomý kartičky. Ještě to nepřestalo bavit. Tohle to nikdy nepřestane bavit. A Tomáši, ty si myslíš, že bys tu knihu mohl dostat? Ty? Nemyslím si to. Dostanu jí. Možná, že bych ti mohl nějaký kartičky zapatřit. A jak? Ty jsi přece ve škole ještě nikdy nebyl. Ale byl. Jednou jsem ve škole byl. Tak chceš, nebo nechceš? Myslíš, že má? Školník, jo. Školník. Testé, vy srabicí. Testé. Prejde, naš nosto. Vražte se obtěžá blíž, pánové, a berte si. Mně stačí 4 nebo 5. Vemu si jich pro ještě 8 nebo 10. Tomáši, já si taky pár vezmu, jo? Já jsem ještě žádný pochvalý lízečky nedostal. Tak Tomáš, ty ještě 5 růžovej a já ještě 5 růžovej. To je náš vašnost, co?
je fajn, fajn. Děkuji, děkuji. Co je to? Inspektor se ptá, co je to? Co? Se ptá, co to je. Aha, děti, vstát, vstát. V rámci výuky dějepisu jsme si dovolili jaksi malou pantomímu o dobytí místního hradu Pokštejna. Podle pověsti je tam ukryt poklad, který hlídá nešťastná paní Filoména a ohnivý pes. Tedy ohnivého psa jsme jaksi z pedagogických důvodů vynechali. Výborně, výborně! Děkuji všem! Milý pane řídící, myslím, že můžeme přistoupit k věci samé. Ano, ano, pane inspektore, prosím. Prosím. Já sám, prosím. Vážení přítomní, milé děti, náš vzácný host, pan zemský školní inspektor Šíbrán, se uvolil věnovat nejlepšímu žáku z každé třídy knihu překrásně ilustrovaných starých pověstí českých. Bývoj s vlastnoručním podpisem. Ptám se tedy, kdo z této třídy má nejvíce pochválných lístečků, kdo bude tedy šťastným majitelem této skvělé knihy. Obráceně. Jak, prosím? Držíte to obráceně. Jo, tak. Pardon, tak. Prosím, tady! Prosím. A, Voříšek, ukaž nám, kolik máš lístečku. Aha, celkem 8. Modrých 5 a růžové 3. No a, žák Máca. Vzorný chlapec a premiant třídy. No, no. Ano, prosím. Já mám modrých 7. Ano, modrých 7 a celkem 11. Aha. A možná ještě někdo víc? Aha. No. Tady, já. Já mám 12 modrých lístků. Ne. Ano. A 10 růžovej. Výborně. Výborně. Skvělí chlapci v jedné třídě. Gratuluji, pane učiteli. Gratuluji, pane řídící. Ale já mám jenom jednu knihu. Sapristi. Co s tím jenom uděláme? Že uděláme úplně něco jiného. Jau! Au! Jau! My jim nedáme knihu? My jim dáme 25 na... Jo, aspoň se konečně přiznají, jak přišli k těm lístkům. Jau! Jau! Otočit, prosím. Tak. Přivete mi okamžitě jejich rodiče. Oba, dobře. Kluci!
Proč brečíš už teď? Tady tě přece nikdo nevidí. Joško, slyšás? Pojď sem a pozoruj. Jsme zachráněni! Brečet nebudeme my, brečet budou oni. Na co bereš to kladívko? No na co asi kladívko? Možná najdem na pokřtěně poklad a jestli je poklad ve zdi, tak to se nejlíp pozná poklepem. Zásemka, pane Kníne, ať se pomněm. Zaskočen. Jaký jsem? Prýma vajíčka. Jaký jsem? A jaký jsem? Dekusanec! Tak jak se máme dneska, přednosto? Ale pořád stejně. Pořád stejně. A jak se máš ty, Pakrčko? Ale pořád stejně, pořád já, stejně. Tak jeď. Tak já jedu, no. Jedem! Nechcete si nechat kufr u mě v kanceláři? Mohl byste si skočit pro vozejk? Ne. Je to lehké. Vezu si z újezda laky. A barvy. Zdravíčko. Hej, vepře. Nemohl bys mi pomoct s tím kufříkem? Jestli nemáš něco pilnějšího náhodou na práci. Ne, nemám, pane. Rád vám pomůžu. To se samo sebou rozumí. Ano. Auf, sakru. No nic, nic. Idioté. Myslíš, že neseš brambory? Thank you.
lidi. Lazorně opatrně, ale... Bože, tomu říkáš dobře schovaný žebříky? Dělej! Jdeme! Vni sebou! Tomáši. Škoda, že jsem ti nemohl dát tu knihu. Víš, že ti všude hledaj? Ale nenajdou. Za hodinu budou na pokštejně. Najdem tam poklad. Víš, jak budu bohatej? Přišel jsem se s tebou ještě zasnoubit. Když já teď nemám čas. To je hned. Dáš mi pusu. A když mi dáš pusu, tak jsme zasnoubený. Ale... nikdo by nás mohl vidět. Nikdo tady není. Fakt. Ale co když jo? Už jsem řekl, že ne. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Tak zavři oči. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale ne, ne, ne. S tebou je to lepší, než to bylo s Andulou. Cože? Tak ty jsi už byl zasnoubený s Andulou. Ale vůbec se to s ní nebavilo. Česně, už o ní vůbec nestojím. Žeš, sám dobře víš, že o ní stojíš. Přísahám. Nepřísahej. Přísahám. Nepřísahej. Co je ty? Co se ti stalo? Proč brečíš? Mě štípla voza! Kluci, já jsem se žádnou nezasnoubil, protože si dovedu představit, jak by pořád bulila a já bych se jí musel vyptávat, proč bolí. A to by mě... Kluci, vidím ločku! A jsme definitivně pohřbený. Najdou ločku a naše hadry a řeknou, že jsme utopený. Amen! Jo! Jenom jestli ta tvoje ubolená četnice někomu nevykváká, že jdeme na pokštejn. Jak jsi teďka řek? A co jsi dělá, kváká? Nechte toho! No nechte toho, že jsi pošváraný! Vajíčka! Máme v kapsách vajíčka! Nestoj a pojď! Nestoj a pojď! Nestoj a pojď! My jsme dětí, jak se patří, výkvět a smetánka. Čeká nás pěstný a sláva, téměř jak čítanka.
Koza je pokštej! Kravá ruka! Já nevím, že dospělí, třeba strejda Václav, nebo pan Rodáček, jak si trochu líznou vína, hned to s nima pere a já necítím nic, ale vůbec nic, jako kdybych pil vodu. Slyšíš, Huberte? Leško, chrápou. Nezdá se vám, že je tam nějaký světlo? Kde vidíš jaký světlo? Nahoře. Nevidíš taky bílý myši? Jdi. Kdo by sem les za takovýho počasí? Já vám říkám, že tam bylo světlo. Nic tam nebylo. Rychle, rychle, rychle. Jenomže, já mám duši. Já jsem to světlo. Říkám, že tam nic není a nahoru. Jenže, říkajte si, co chcete, já to světlo tam viděl. Houby světlo. Politunk jsem tam udělal. Bez svoba, vševe. Tak dobrý, les. Cítím kouř. No nemůžu si pomoct, já cítím kouř. Co pak si čuchací pes nebo co? Nech to a dělej, ať jsme doma. Když začne lejt, tak četníci nenajdou ani stopu. Tak co, hotovo? Jo. Tak polez. Týden jsem nikdo z nás ani nepál. To byla šupa. To byla šupa. Budou všude čmuchat, ale my si klidánko budeme dělat to svoje. A za týden tady. Pak se rozdělíme. Pěkně si to rozporcujeme. Už li. Pojďme, pojďme. Říkáte, že to udělali tři malí kluci. Tak to puste z hlavy, milej drahej. Tři možná byli, ale pěkně staří fiškusové. Oni se utopili. Náš Joška se utopil. Náš Josífek. Oni se nám utopili. Paní Apoleno, oni jsou mrtví. Anděličkové tam u náhonu našli převrácenou lodičku. Bílá rakev, velebný pane. Tak, to je moje představa. A jestli do pozici nenajdou, budou mít všichni tři pohřeb. Ale jak můžou mít pohřeb, když je nenajdou? Symbolický pohřeb. Do hrobu se spustí jenom rakev a v ní budou jejich věci. No. Tak, tak. Dobrý den. Ještě nenašli? Pane učiteli! Pane
Lukášova čepice. To je moje čepice. Vzal si moji čepici. Aspoň mrtvýmu bys nemusel závidět. Ne. Pane učiteli! Pane učiteli! Pane. Ožile! To je Josefkova. Ježišmarja. Chudá chlapec. On tam leží někde pod kamenem a nemá na sobě, ubožátko moje, ani tu košili. Tomáši! Pokštejn byl možná krkou a všecko rozfofroval. Možná vůbec nic nezazníval. Hej, vy hamouni! Nechte poklad pokladem a pojďte se radši houpat! Hubete! Hubete! Čubrníte, co? Komu to házíš? Tomášovi. Jsme spolu zasnoubeni. Ale... Jo. A nezdálo se ti to jenom? Abys věděla dál mě pusu. Heč? Víš to určitě? A opravdu se ti to nezdálo? Kdyby byl s tebou zasnoubený, tak by ti řekl, kde je. Tuhle jste spolu zasnoubený. Nic ti neřek. Nic nevíš. A kde je? To bys chtěla vědět, že jo? Nebuď zvědavá, budeš brzo stará. La, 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 la. Dva tisíce dvěstě, dva tisíce třista, dva tisíce čtyřista, dva tisíce pětset, dva tisíce šestset, už nepočítám, neutíkal jsem zlo, abych jenom počítal a sečítal. Nepletně. Kolik jsem to říkal? No. Kolik jsem to říkal? Ptáš se mě. Hele, tak to rozdělíme od voka. Mně je to jedno, jestli dostanu o tisíc víc, nebo o tisíc míň. Mně taky. Mně taky. Jedny modrý mě, jedny tobě, jedny Joškovi. Jedny velký mě, jedny tobě, jedny Joškovi. Jedny s dětkem tobě, jedny Hubertovi a jedny mě. Kluci, ale víte, co mě vrtá hlavou? Že ten Pokštej měl úplně dnešní peníze. Jako jsou naše dnešní peníze. A je. Součástí našeho života.
jejich odchodem ztrácíme nesmírně mnoho. O to bolestnější ztráta, že patřili mezi nejnadenější a nejpilnější žáky našeho ústavu. Žáky, na které jsme mohli být právem hrdi. Hrdi byli chloubou, byli ozdobou, byli příkladem. Ano, nikdy nevybledne naše vzpomínka na tři ušlechtilé, vzorné chlapce. O mě rozbrečí, já mu zavezkám. Sledujete holky? Jo. Co to mají na sobě? Jaký svatební košile? A mně se to líbí. V nejkrásnějším věku svého života vyšli na cestu, z které není návratu. Na cestu dalekou, dalekou, dalekou. Tomáši. Já? Tomáši, ty můj malý nešťastný chlapče! Tomášku! Jozífku, andělíčku můj, ty ses mi vrátil! Jozífku! Halo, paní, co? Co to jsou? Co jaký? Co to jsou? Ty záložní. Počkat! Jdeš? Jak jste k tomu přišli, chlapci? Našli jsme to. Je to 8x100 000. Spočítali jsme to. Našli. A kde pak? Když jsme to našli a řekneme vám, kde jsme to našli, dostaneme nálezný. Samozřejmě. I když nejsme plnoletí. Ano, o to se postarám. Tak rychle, kde pak jste to našli? Stoj! Mazej. Dál běhnout! Vyprašili jsme je. Ten pajzák vím, komu patří. Já ho nezabil. A kdo? Ležatka. Myslel, že nám blikavý Petr vyfouk prachy. Že tam přišel dřív a že si je potom ulil. Neviděli jsme, že je našli ty parchanti. Ale kde pak? Ta slepička byla výborná a Polenka mi připravila na Patrice. Tak si zdal, viď? Tak je. Tak se mi dobře, Václav. Ty taky. Václave! Řekl Spakrčkovi, aby zastavil u doktora. Dnes se odjíždí sestra pana doktora. Já na to dočista zapomněl. Ale uzel jsem si udělal. Tomáši! Ano, tetičko?
A pan doktor, dobrý den, ruku líbám. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál, pojďte dál. Poklona. Nezapomeňte hlavně všechno pěkně pořádně pozamykejte. Já vím, a nikomu neotvírejte. Spolehněte se, pane doktore. Dobrý den. To je ten chlapec, co se utopil. Košíček, pane doktore, košíček. Děkuji. Dneska jsem ti přinesla čokolády. Děkuju. No proč nejedeme? Jedeme! Naschledanou.